Tak děkuji, vážená paní předsedkyně. Chtěl bych říct milá vládo, ale je tady jenom pan ministr financí. Já to zase budu mít nějak strukturované s dovolením. Zase řeknu nějaké procesní věci, potom budu reagovat na projev pana premiéra a pak tady řeknu i konkrétní příklady, jak si protiřečí současná vláda ve vztahu k pozměňovacím návrhům, které tady máme v systému načtené. Já bych nejprve chtěl vůbec ohodnotit, a vy víte, že jsem v tomhle konzistentní. Já jsem si schválně vytáhl body, protože nikdy to nečtu svého projevu při schvalování rozpočtu na rok 2022. A jsem v tomto konzistentní. Tam jsem si tady napsal nejdůležitější zákon roku. Ministři tu nejsou, to platí i teď, kromě pana ministra financí. Poslanci tu nejsou, je tady úplně prázdno, to tady vidět není. Dokonce tady bylo poloprázdno, i když mluvil pan premiér. Já jsem tady seděl, jsem to viděl. A dneska ještě výjimečně jste k tomu přidali, že na začátku tam 15 minut nebyl ani pan zpravodaj. Jo. Já vím, že stát se to může, ale potom, když jsem viděl tady to přivítání v tom sále, jak jste se jako všichni hrozně smáli, jako je to hrozně veselá záležitost, tak to si myslím, že tohle, kdyby se stalo, jak to furt srovnáváte, za minulé vlády, tak bychom dostali hroznej CRS. Jo? Už by to bylo jakoby všude na sítích, jak to tady funguje a tak dále. Jo? Nevím, jak kolegové, já jsem to třeba vůbec na sítích tohle nekomentoval, jenom to říkám teďka tady, protože mi to přišlo teda opravdu zvláštní. Sami říkáte, a to se shodneme, je to nejdůležitější zákon roku, a tady opravdu je jenom ministr financí, zaplat pánbu za to, dokonce reaguje. Teď přišel pan primátor hlavního města Prahy, kterého vítám, a jinak je tady pusto jako prázdno. Z opozice je tady víc lidí. To mně přijde poněkud nedůstojné, vzhledem k tomu, že přihlášeno je 15 lidí, to není 60, 15 poslanců. Pamatuju si tady doby, kdy tady vystoupil před třetím čtením prezident republiky, jestli si vzpomínám dobře. Ne vždycky, ale někdy. Dneska prezident nevystoupil, vystoupil premiér. Já jsem si k tomu udělal pár poznámek, protože si myslím, že stojí za to některé věci okomentovat, protože prostě nebyly pravda. Nebyly pravda. Já to mu postupně. Dokonce jsem si dal tu práci, že v té zimě jsem šel do toho auta, tam jsem si vytáhl soupis těch vašich pozměňovacích návrhů v době covidu, to je to, jak tady furt popíráte, a furt říkáte, jak hnutí ANO zadlužilo tu zemi v době covidu, rozdávalo peníze všude a já furt říkám, ale to neplatí, protože vy jste měli ty pozměňovací návrhy, které chtěli kompenzovat více na delší dobu pro vícero osob. Hned první pozměňovací návrh Zbyněk Stanjura, navýšení kompenzačního bonusu z 500 na 600 korun. Dopad na navýšení státního rozpočtu 3,2 miliardy, pane ministře. Zahrnout mezi příjemce kompenzačního bonusu i OSVČ a vedlejší činnost. A tak dále, celkový státní výdaj by se navýšil o 8,3 miliardy korun. Když to sečtete, já se pak tomu dostanu nějakých 120 miliard přes palec, kdybychom to přijali. Tak to už prostě přestaňte říkat. Že kdybychom souhlasili s vašimi pozměňovacími návrhy, tak ten rozpočet je o 120 miliard ve větším deficitu. Tak teďka odchází i jediný pan ministr. Doufám, že se... Jo, tak já možná počkám, ne? Nebo... Ne, já prosím, abyste nekomunikovali napřímo a pane poslanče, vy pokračujte. Tak. Takže, co říkal pan premiér? Pan premiér mluvil o restartu, špatné kondici veřejných rozpočtů. Tak už tady ukazoval Andrej Babiš. Když ANO šlo do vlády, tak byl dluh vůči HDP ve výši 44%. Když jste přišli vy, tak byl dluh 42%. A v tom je ten covid. Když se podíváte na ten graf, tak to klesalo na úroveň 29%. 29, ze 44 na 29, to je o 15% bodů.
Kdyby nebyl covid, tak to letí dolů dál. To znamená, že není pravda to, co vy říkáte. Restart, špatná kondice veřejných rozpočtů. Já dokonce jsem četl od nějakého koaličního poslance, že směřujeme k Řecku. Ale to je přesně to, co tady pan ministr Stanjura, a já jsem mu za to zatleskal, říkal. Neříkejme, že nemáme dělat nic na straně jedné a neříkejme, že jsme v Řecku. Ale teď to koaliční poslanci tady říkají, že nás čeká scéna Řecka. Tak kdo tady straší? Vy furt říkáte, že my strašíme. Vy strašíte. Naše míra zadlužení je poloviční oproti průměru Evropské unie. Tak už to přestaňte říkat, když to není pravda. Jak já říkám, stala se z toho posvátná kráva. Schodek rozpočtu, covid. No to jsem tady říkal. Schodek rozpočtu byl 5,8% HDP, protože tady byl covid, protože tady byly zvýšené výdaje. A já jsem vám tady říkal, že vy jste je chtěli ještě navýšit. Za úplnou absurditu a demagogii teda považuji srovnání tohoto rozpočtu. Vy to sami nemáte rádi a děláte to, když už jsme u toho dvojího metru. Vy vezmete nejhorší rozpočet za minulé volební období, který byl ovlivněn covidem, a srovnáte to s rozpočtem na příští rok. 5,8, 2,2, podívejte, jak jsme lepší. No, takhle to přece nemůžete myslet vážně, to tady řekl premiér. Já jsem si napsal poznámku, dvakrát jsem si ji podtrh, že to takhle opravdu řekl. No takhle to ale nejde. Takhle to nejde. Vy sami nejste rádi, když my srovnáváme období v momentě, kdy se třeba, když začala válka na Ukrajině a museli se tady přijímat Lex Ukrajina, musel se tady pomáhat. A taky jste neradi, kdyby jsme vám tohleto vyčítali, co se kde zhoršilo, protože řeknete Ukrajina. A tady u toho covidu jste na to zapomněli. A máte tu odvahu, skoro bych řekl drzost, jít na mikrofon a říct, vy jste měli 5,8 minus, my máme jenom 2,2. Takhle to premiér řekl, já jsem se dělal fakt poznámky. Covid. Takhle, ty vaše pozměňovací návrhy nebudu zdržovat, ale už doufám, že konečně mi věříte. Tady já je mám po jménech. Já jsem začal s Zbyňkem Stanjurou, doufám, že to nebere osobně. Podle abecedy to není, pane kolego, je to podle různých kompenzačních bonusů a tisku. Možná poprosím, protože jsem pana ministra zastavil, jestli by mu někdo mohl koupit vodu, protože tady opravdu sedí, tak vidíte, tak je to zařízený, děkuju. Tak tady jsou všechny pozměňovací návrhy. Takže vy, když jste byli v opozici, tak jste navrhovali věci, kde ten schodek by byl větší. Takže 5,8 by nebylo, bylo by to 6,5 třeba. Tak nevím, co srovnáváte. Pan premiér znovu zopakoval, že podle vyjádření NKÚ 90% těch výdajů nešlo na covid. Tak já vám to tady přečtu znova. Je to fakt jako už jako neuvěřitelný. Přečtěte si tu zprávu NKÚ a necitujte a nevycházejte, nešířte dezinformace z titulku. Jo, není to tak. Ještě jednou. Nebudu to číst celý, abych nezdržoval. Celkové výdaje státního rozpočtu meziročně zvýšily. Výdaje státního rozpočtu. Můžete pokračovat, já myslím, že nemluví nikdo na vás. A prosím, abyste tak nedělal, že budete mluvit společně. A pokračujte, ale pane poslanče. Je tady, myslím, dostatečný klid na to, abyste mohl pokračovat. Já jsem právě neviděl, jestli jsem něco neřekl špatně třeba. Ne. Celkové výdaje státního rozpočtu se meziročně zvýšily o 64 miliard korun. To znamená, že nárůst výdajů, označených ministerstvem financí jako související s pandemií onemocnění covid, činil pouze 10% meziročního zvýšení výdajů. Takže nikoliv tak, že 90% výdajů na covid nesouviselo s covidem, ale tak, že ten meziroční nárůst těch výdajů v rozpočtu, takže z toho 10% se týkalo covidu a 90% byly třeba zvýšené mzdy, ale to přece není tak, jak to tady furt někdo říká, že objem peněz na covid šel z 90% někam jinam a z 10%
na covid. Přečtěte si to, já jsem to tady schválně vytiskl, zvětšil, podtrhl. Není to pravda, je to fakt jako lež. Konsolidační balíček. Pan premiér se pochlubil, jak jste to krásně schválili, my jsme byli proti, logicky, vy se furt chlubíte s tím, jak jste konzistentní. No tak jsem si dneska vytáhl zprávu, to mě teda opravdu zajímá a navazuje to i na včerejšek. STAN chce prosadit balené minerální a kojenecké vody do snížení sazby DPH. Včera jsem odpovídal do médií, jak to bude s tím tichým vínem. No, tak mi řekněte, jak dlouho teda budou trvat ty věci, které jsou v rámci toho konsolidačního, já tomu říkám, daňového balíčku. My jsme tady navrhovali, aby kojenecká voda byla v té snížené sazbě. Vy jste to neodsouhlasili a teďka kolegové ze STANu i z KDU, jak jsem si přečetl, v rámci novely zákona o DPH v Senátu to budou navrhovat. Včera jsem se dozvěděl, že se neustále bojuje v koalici o tom, teda jak zdanit to tiché víno. Za mě je to nepřijatelné a to je to mimochodem jedna z věcí, kde já souhlasím s panem ministrem financí, teď vás překvapím, pokud jde o to, co tady před 20 minutama říkal o tom alkoholu. Naprostý souhlas, jestli tady teda je něco, na co bychom se měli dívat, tak je to, a na čem je ta závislost největší, tak je alkohol. Zcela jednoznačně. My si tady honíme triko u konopí a alkohol necháváme být, ale pak já se ptám, jak je možný, že to tiché víno má 0%. Ano, říkám to jako Pražák, omlouvám se jeho Moravanům, ale jak to tedy bude? Jak to bude? Jestli se to teďka vrátí do hry, tak já si myslím, že už je zase pozdě, protože ty věci musí mít nějaký průběh. Prostě i ti podnikatelé musí vědět, s čím mají počítat. Není možné, aby se schválil balíček a teďka ex post se tady začnou jakoby nahánět ty věci, které vám jakože unikly. Byť my jsme na ně na mikrofon opakovaně upozorňovali. Jedno je to tiché víno, po druhé je to kojenecká voda. Škrtáme dotace, říkal pan premiér. 80 miliard. No tak přes 55 miliard jsou to ty vrácené dotace na obnovitelné zdroje a na distribuci. To je ta největší položka v kapitole Ministerstva průmyslu a obchodu. To je největší pokles. Největší úspora, když se podíváte na ty srovnávací základny, tak je v MPO položka dotace na OZE a distribuce. Vrátí se to na faktury podnikatelům, spotřebitelům, všem. Všem se to vrátí. V čem je ta úspora? Když vy jste říkali, že daňový balíček je o zvýšení daní a teďka je to o tom škrtání. A to škrtání převedeno je, že se to dostane na faktury spotřebitelům a podnikatelům, takže vlastně ten poplatek je kvázi daň, nemenuje se to daň, je to poplatek. No ale to je to škrtání v rámci řízení státu. Já si pamatuju a držel jsem palce, jak pan ministr, třeba na mikrofon řekne, jak to přesně řekl, jak to myslel, řekl, že se klidně nebojí soudů a arbitráží. Je to tak? Děkuju. Že se nebojí arbitráží, že to zruší. Já jsem v tomhle tomu držel palce, protože konzistentně se mi ten princip jakoby nelíbí. Můj vztah ke Green Dealu znáte dlouhodobý, ať už jsem v koalici, v opozici. No a jak to, že to je zase teda zpátky? Jak je to možné? Takže za mě pan premiér se mýlí, že říkal, se chlubil, že se škrtají dotace. Škrtají se dotace tím, že se vracejí zpátky. No. Ten projev, já jsem tady schválně seděl celou dobu, mě zklamal v tom, že právě tam byly tyhle ty některé nepřesnosti. Tu citaci z NKÚ tady nechám panu ministrovi, nebo tady nechám na stole u pana premiéra, aby se to stále neopakovalo s tím NKÚ. Pokud budete chtít, tak vám ofotím i ty pozměňovací návrhy vaše ke covidu, protože jste na to asi zapomněli, že jste je tady dávali. Jinak pan premiér, já jsem si už pak přestal dělat čárky, neustále mluvil o minulosti. Já jsem čekal, že představí teda ten rozpočet, ale on se neustále odkazoval na
předchozí vlády na minulost. Nebo to byly jinak takové fráze, floskule, jakože je potřeba podporovat individuálně a ne plošně. To tady říkáme všichni 30 let. Jako kde je tam ta přidaná hodnota. Mně už tam chybělo jenom to, že by řekl, že pracujete jako vláda na 118%, 8 dní v týdnu, 25 hodin denně. Jako. Za mě ten rozpočet, nezlobte se na mě, důvěryhodný není. Už jenom tím, jak se vyvíjela ta částka, kde vy jste přišli s tím, že to bude 210, 235, 252, teď jsme se tady faktickými poznámkami hádali, abyste se mě snažili přesvědčovat, i kolega Haas, že i za našich vlád tady byly půjčky od Evropské investiční banky, to já jsem ale nespochybňoval. Jo, vy vždycky reagujete na něco, co člověk neřekne. Já jsem říkal to, že pak je důležité, kde se to projeví. Že něco úplně jiné, když to projeví na té části státního rozpočtu, anebo když to jde přes SFDI a vlastně tam se to neprojeví a tím jakoby ten schodek je vizuálně nižší. O tom se bavíme, ne o té půjčce. To, že si půjčujete, je na smyslu plné věci, je naprosto, naprosto v pořádku. A proto trvám na tom, a když prohraju, tak tady hrdě tu prohru ponesu, že prostě i ten letošní státní rozpočet, že se nedodrží těch 295 miliard. Na tom trvám. Jestli to bylo 400, to jsem já nikdy neřekl. Já se v tomhle tom snažím být realista. A teďka jedna základní věc. Já tady nebudu představovat všechny ty pozměňovací návrhy, o to bylo druhé čtení. Ale řeknu jeden princip, který mi vadí. Vy si selektivně vždycky vyberete jednu věc, jednu oblast a řeknete, musíme dodržet zákon. Musíme dodržet zákon. Karel Haas říkal vždycky, že smlouvy je potřeba dodržovat a podobně. Ale vy to děláte vždycky jenom selektivně tam, kde se vám to hodí. V tomhle případě 2% rozpočtu na obranu. Ale já vám připomenu jiné věci. 130% průměrné mzdy pro učitele. To je taky v zákoně. Budou mít 130% příští rok? Dotaz. Stavební spoření. To tady opakuju, nemůžete říct, že překvapuju. Penzíko pro seniory. To jsou všechno věci, kde vy to berete retroaktivně. Kde vy jako stát nedodržujete tu smlouvu. Měníte podmínky u běžících smluv a znemožňujete těm klientům exit. Protože když odejdou, tak přijdou o státní příspěvky za předchozí roky. Takže jsou tam zamčení v tom systému. To je za mě nepřijatelná, byť nepřímá, retroaktivita. Kde je to dodržování smluv? Kde je to dodržování smluv? Poslední příklad se týká toho rozpočtu. A je to právě pozměňovací návrh, který máme v systému se Zuzanou Ožanovou. Číslo 3613. A je to 500 milionů na zastavování marných exekucí. Což je věc, která, jak jsem pochopil, jde napříč. Milostivé léto, milostivý podzim, zastavování marných bagatelních exekucí, zastavování exekucí, kultivace trhu exekucí a insolvencí. Vždyť se tím chlubí i tato vláda. Dokonce to měl pan premiér v těch 77 prioritách, jak se vám daří. Jak milostivé léto, tak zastavování marných exekucí. A když se podíváte do kapitolního sešitu Ministerstva spravedlnosti, tak tam je napsaný, že na to zastavování chybí 500 milionů. To jsme si se Zuzanou Ožanovou nevymysleli. My jsme nešli po chodbě a řekli jsme si, co bychom tak asi z nudy tam dali, nějaký pozměňovací návrh. Ne, to jsme vyšli z kapitolního sešitu Ministerstva spravedlnosti. 500 milionů chybí. A to je ze zákona, jak bych řekl Karel Haas, ze zákona. Takže vy se budete chlubit, že se zastavují exekuce, ale pak na to nedáte prostředky. Protože víte, že na začátku je to nějaký výdaj. Cílem je, aby ti lidé z té šedé zóny šli do systému, platili daně, platili sociální a zdravotní pojištění. No ale ty peníze tam nejsou v této chvíli.
Mandatorní výdaj, takže co? Takže se nebude zastavovat? No, asi se zastavovat bude. Ale jak teďka řekl před chvilkou pan ministr, ty peníze se tam asi dodají z rezervy během roku. Ale přijde mi to nefér. Je to stejné jako minulý rok, jak mě tady kolega Karel Haas, já se omlouvám, že ho tady vidím, a on vystupal ve faktických, říkal, abych mu řekl ty příklady, kdy v tom rozpočtu nebyly položky, které by tam měly být. No tak to byla třeba mimořádná valorizace. Tam byla nula. To vám přece zkritizoval i Miroslav Kalousek, že tam mělo s tím být počítáno. Jasně, potom jste nedali na to 32 miliard, ale 14. Ale i těch 14 tam nebylo. Tam byla nula. Tak jak pak člověk může věřit tomu státnímu rozpočtu? Takže to by mě fakt jako zajímalo, jak s tím přístupem je potřeba dodržet zákon, proto 2% na výdaje na obranu, tak jak se popasujete s tím pozměňovacím návrhem, který tam máme s kolegyní Zuzanou Ožanovou. Protože my tam nemáme nic jiného, než že jsme vzali číslo z kapitolního sešitu Ministerstva spravedlnosti, dali jsme to tam, aby se ty exekuce zastavovaly, aby ti lidé prostě se dostali zpátky do toho systému, aby jsme ty nánosy z minulosti, kdy tady bylo 4,7 milionu exekucí, tak aby se postupně vyřešili. To já doufám, že je v zájmu všech. Pochopil jsem, že to je jedna z mála oblastí, kde koalice spolupracuje s opozicí, ať už jde o novelu insolvenčního zákona nebo novelu exekučního soudního řádu. Tak by mě docela zajímalo, jak se s tím popasujete. Jinak souhlasím s tím, že samozřejmě opozice nikdy nepodporuje rozpočet. Ano, ale zároveň si troufám říct, pane ministře, že koalice občas nějaký opoziční návrh v minulosti schválila. Že to není takový ten válec, že když je to návrh opozice, tak automaticky jsme proti. A schvaluje jenom koaliční návrhy. To si myslím, že takhle nebylo. Sám jsem několikrát, já jako koaliční poslanec, hlasoval pro opoziční návrh. Dokonce si pamatuju, že to byly návrhy Jakuba Jandy, který přesouval, by to byly takové položky, přesouval někam 7 milionů korun. Pamatuju si to. Prošlo to, neprošlo, ale hlasovali koaliční poslanci a vy to máte opravdu jako válec. Notabene připomenu, že vy jste řekli, že se budete chovat jinak. Poslední věc. Mám tam potom pozměňovací návrh 3589, který navyšuje peníze pro energetický regulační úřad. Ten jsem zdůvodňoval, myslím si, že vlastně teďka nastává zima a opět nastanou další problémy s placením, zálohy, energošmejdi, obživly, chodí, nabízejí zázračné ceny a podobně. Ti lidé jsou prostě v koncích, protože oni chtějí, aby platili méně, takže vlastně tyhle ty šmejdi jim jdou jakoby naproti. A všechno tohle to má řešit energetický regulační úřad. My na něj házíme teďka nově komunitní energetiku, další věci, jak jsem vám tady řekl minule, za poslední 2 roky 7 energetických novel, ale na rozpočtu mají oni dokonce méně v té absolutní částce, jo, ne bez ohledu na inflaci, než mají na letošní rok. Takže to zase, to není tak, že by člověk šel kolem, vymyslel si, co bych tam asi dal. To číslo vychází z nějakých potřeb energetického regulačního úřadu, na který i vy jako koaliční poslanci tam posíláte spotřebitele, aby tam si vyřídili ty svoje podněty a problémy. Suma sumárum, svůj názor na rozpočet jsem sdělil, představil jsem 24 pozměňovacích návrhů, které podle mě by se neměly vnímat, jestli jsou opoziční, koaliční. Rozptýlil jsem tady některé věci, které se tady neustále opakují, kolem covidových kompenzací, zprávy NKÚ a podobně. Za mě ten rozpočet při veškeré možné úctě
prostě seriózní jako není, já mu nevěřím, nevidím tam ty prorůstové prvky, jak tady bylo řečeno. Naopak si troufám říct, že od prvního se tím vlivem návratu těch poplatků za obnovitelné zdroje a distribuce, že se může nastartovat inflace, zatímco ve zbytku Evropě už inflace zpomaluje. Takže za mě ten rozpočet nenaplňuje ty teoretické proklamace pana premiéra, které bych mohl s trochou nadsázkou říct, že on tady trochu o tom mluvil jako o zemi, kde zítra již znamená předevčírem. Tak asi tak nějak. Já vám děkuji za vaši pozornost a když tak budu ještě reagovat na faktické, kdyby na to někdo reagoval. Děkuji.